uspávanka se starými domy. Když přijde noc a lidé spí, potom si měsíc v malém krámku hedvábné nítě nakoupí a prastarými uličkami, kde staré domy stojí sami pod prejzovými střechami, putuje měsíc křížem krážem, hedvábnou nití pevně váže hvězdičky k sobě na nebi. Když posvazuje všechny hvězdy a dá je držet sochám ve zdi na dlouhých nitích z hedvábí, uličkou tichá hudba zní. To staré domy vyhrávají. Na basu čelo, na hoboje, bubínek, cymbál, housle dvoje, ulička stará vyhrává po celou noc až do rána. A naslouchají svatí ve zdi, na druhém konci nití hvězdy a dokonce i kameny, kočičí v hrebolaté dlažbě, štíty a ploty, řím si trámy, mříže a okna se záclonami, klepadlo staré u dveří, komíny, stíny, žaluzie, na staré věži půlnoc bije a krásná hudba stále zní. To staré domy vyhrávají, dokud je lidé nezbourají. Potom už neozve se s tmy cymbál a hudba na hoboje, bubínek, čelo, housle dvoje. Ulička stará onemí. A hvězdy řeknou, to se smí? Neboj se, zatím pořád stojí ty staré domy. Na hoboji za nocí nepřestali hrát. Doposud měsíc večer vstává, hedvábím střechy omotává. Neboj se, můžeš klidně spát. Ta krásná hudba nemá dna, je celou noc, je hedvábná. Uspávanka s bývalými anděly a modrým ptáčkem. To bylo dávno, dávno, dávno a tenkrát dávno svět se dělil na lidi, kteří jen tak byli, a potom ještě na anděli. Co bylo dávno, nás zajímá dnes. Co je dnes? A v místech, kde dnes kouří město, stál kdysi dávno hustý les. Ten les tam ale dávno není. Dva stromy všeho všudy jen. Ostatní lidé přiložili v kuchyni doma do kamen. A zatímco především jídla tak náramně si je leděli, andělé měli krásná křídla a proto byli anděli. A lidé běhávali pěšky a sotva popadali dech. Andělé pluli nad vodami a vznášeli se na křídlech. A k tomu pojídali slívy a pěli písně, troubili, až se to v lese rozléhalo a docela i v obilí. To bylo dávno, dávno, dávno. Dneska už nejsou andělé. A svět se dávno jinak dělí na lidi hodné a ty zlé. A kdo má troubu, pilně troubí. A kdo má chuť, ten švestký jí. Nad ním pak poletují ptáci a splna hrdla zpívají. A hodným dětem věř či nevěř a přikrý se a zataj dech. Přilétne ve snu modrý ptáček se zlatým pruhem na křídlech. Proto ti radím, rychle usni a velmi spi a spinkej moc. A ptáček zapůjčí ti křídla a můžeš létat celou noc. A nad C uděláme čárku a bude z něho dlouhé C. A ptáček, co ti půjčil křídla,
vyspí se ve tvé postýlce a ty se zatím budeš vznášet a budeš výš, než bývá věž. Ráno ta křídla zase vrátíš a nikomu nic neřekneš. Uspávanka s hloupými kocoury a paní myší. Statný kocour Myšilově žil si v městě Kocourkově. Možná o tom městě víš. A když schytal všechny myši, u poslední díry slyší tenký hlásek. Paní myš, poslední, co v městě zbyla, na kocoura promluvila. Komo třeslyš, jestliže mne zítra sníš, po pozítří zemřeš hlady. Kocour svolal kamarády. Zle je, hoši. Když tu myš udávíme jak ty jiné, sami sebe zahubíme. Nejstarší z nich moudře dí. Jenom hlupák kocour zní myš, která je poslední. Jeden malý kocourek taky k tomu něco řekl. Když ji chytnem, tak jsme v pasti. Budem se jak kozy pásti. Kocourům se ježí vousy a z té hrůzy chlupy rvou si. V Kocourkově se teď radí kocouři, jak nemřít hlady. V díře čeká paní myš. Až se ráno probudíš, poví ti ze srdce ráda, jak dopadla jejich rada. Ale ani o chlup dřív.